Vnitřní látková clona s názvem Apollo patří mezi interiérové stínění. Používáme ji především jako ochranu před pohledy zvenčí, třeba večer, když si rozsvítíme a nechceme být jako ve výkladní skříni. Díky své konstrukci je vhodná pro zastínění velkých ploch, a to až do rozměru 3x3 metry. Roleta se nejčastěji ovládá řetízkem, který může být plastový v barvě bílé nebo kovový v barvě šedé. Pro náročnější zákazníky je připraven motorový pohon, který můžeme ovládat pomocí tlačítek na zdi nebo dálkovým ovladačem. V případě, že máme několik rolet vedle sebe, nemusíme chodit od jedné rolety ke druhé a tahat za řetízek. Můžeme pohodlně ze svého křesla ovládat všechny rolety dálkovým ovladačem. Rolety kotvíme pomocí konzol, které umožňují připevnění do stropu i do stěny. Vnitřní látkové rolety mají proti jiným typům stínění výhodu v obrovské škále barev, vzorů a typů látek. V poslední době jsou oblíbené i tzv. Screenové látky, které sice stíní, ale zároveň zachovávají částečný průhled ven.